Nazdar lidi, vítejte u dalšího gameplaye LOLka, dneska je tu se mnou zas Esire. Čau. A Feeder Mike. Vyzáda. Každopádně hrajeme Twisted Three Line zase v našem Ranked týmu. Minulou hru se nám moc nepovedla, ale to je jedno. Teďka hrajeme kompozici, že Galio se mnou je na topu, na botu a Olaf Esire je na topu. Pojď mrně. Užij si toho branda. Dále to vstuje, ale tak takže... Hej, chybí mi tu brand. Hele, jo. Ty vole, Martine, už zase feed. Ty vole, já tu mám brande na tom topu. Buď já si nestížu. To si kamera, rychle. Hej, jde ti tam, gang. Honzo. A kdo mi tam jde? Jo, oni switchli. Mít nohu. Možná. Nevadí, my jsem s ním na farmě, dokud tady pobíhaj po map. To je super, ale mě tady chybí brand, vole. Je u nás. Je u vás, tady. Brand, to je a vstáte, jste pozorně na farmě. Protože mám mnohem menší auto a taky je, ještě jsem menší zračka. Ty nemáš farmě. Away! Hej, co jsou u nás Jarvis, pozor, může tě gignout, on může gignovat přesto, že jo? Chceš? Lásko? Jo. Ty vole, musím dát. Na to pušte, ne? Brr, hej, nemám vás brdě, tak ti stojí za hovno! Jde dneska, že teď mají kert, jo? Ale málem jsem ty vole dostal klepáč. A jde vám dolů. Jo, to víme. A mě tam bude teďko ten Wukong asi kotlit. A nebo protože mě překrýt, jo. Jde na no, nás. Asi o dva kusy. Jo, možná jde na vás, to. Určitě jde na nás. Ale byl docela low, takže kdyby na vás vyběh, tak ho dáte. Co se Jarvis? Jarvis return! Jarvis gets damage so hard! Ten to zkusil. Já se tím pár krát jsem si nikdy nejsem úplně jistý, tu si. Jo, ale mám víc skripků než oni oba dva dohromady. Ohoho, we love you, palca! Kdo chybí? Upa. Já si hodím. Always. Oh, já měl víc shieldovat asi, co? Sorry, palca. A kvůra! Díget! Osláno. Co ty vole, jak mohli uhnout? No já prostě odbyl, že to trefí. Mám tam jít? Hej, u nás je SS2, SS2, Honzo, SS2. To co, hard? Ty vole, Martine. Tak promiň no, ale... Hej, kde je ten druhý? No to nevíme. To nevíme. Piči, jak to bylo ukázalo. You have no idea, já mám 4 krypky a půjdu to staré. Hele pánové, no. jsem slyšel, že prý vynalezli něco, čemu se říká gang a že prý to ten druhý tým dělá hodně často. A že by byste mohli taky. Máme dominance na lane. To je super, ale vždycky zmizej ty vole, já si pak nerážu, ty vole. Kotli, kámo, kotli! Já mám dva hilpoty, furt od začátku, rozumíš mi? You know that stuff. Pak půjdeš gang na to, palca, já to nesmu, jo? Teď, ty tě neuvidějí, když odejdeš! Chvilku zdržím creepy, ale nejenom chvíli, co udělá. Nech to, on... Ty vole, Martine, strašu. Jíže jsem se nechtěl trafit do nějak toho držet ty creepy, kolikrát ti to mám říkat, tyba, ty máš jí gang. Co, jde na vás. Obvil, splně, ty ve palcáte. Ale ne, děláš prostě. S vámi neschodnu nikdy. Chaba, chaba. On ti to backní, on ti pobíhá, palcáte, on ti pobíhá. Přesně, mě fakt zabije, tyba, měl vidět, chlapce. Ty
se farmy on dolo mě. Já mám kůmy. Ten nejlepší, jako palcát, který teď má taky dost kryptů. No ty, on tě přefarmil. To se dá čekat, když já půlku času tam ty ostatní jde úplně bez. No, že půlku na nás, ty vole, tak se tam měl farmit, kámo. Já vím, já jsem šel. Hej, to dáme dole. To nechci ty creepy. Pojďte, pojďte. A oni mají vardu. Já bych to odvarnul, kdyby spolku počítal. A co jsou brand, jo? Hej, mám ulti. Já jsem to odvarnul, ale čekaj na moji ulti. Mám si to. Rozvítil se, by the way, jo. Hej, Gregro. Brant je tady v křoví, nikam neodešel, ještě, no možná jo, no tamhle. Mám re. A no, hop. Ty vole. Honzo, farmy se. A asi já, už jsem u jejich půjde. Mě tak já jsem dneska jednou kliknul. Ela, co jsou Brent, jo? A ten shellback. Ten Brent mě trošku znervozuje, ale kudy neprojde. You show no force. Ten je ten Gandalf na tom skateboardu. No, no. Ty vole, to bylo prostý. Dávej si pozor, Martine. Jo, bacha, co jsou. Momentálně jediná věc, o co se snažím je farmit, jako co nejvíc můžu. Já damage. Hej, máš flash? Nemají šestky? Nemám. Jo, sice a já mám co se... Dáme Brenda. A tak to půjde. Tam nedočkám. Mám co se, kluci, bacha. Moc daleko jsme. Kdybych měl flash, tak už je mrt. Re. Chtěl varnout, chtěl víc. Nice! Kurva. Jdete myslím na to. Když ho tautneš do ultiny. Tak já ho vymelu, ale zkus to nějak, aby byl mimo creepy. Vymeleš i Jarvisha nebo jenom Brenda? Jarvisha se zbavím. Pojď. Došla má. Já ho nedám. Jak asi? Tak já jsem čekal, že ho tautneš. No já taky, že jo. No počkej, já ho tautnu. Ne. Jo, já mám ultinu na cooldown. No, ale ne Brenda. Jen Jarvisha. Ne. Ale proč nepokračovala ta ultina, nikdo nesájemce? Jo, on je nazve. Jo, já jak jsem tauntnul, tak celý Jarvisha udělal takhle. Pak to uvidíme ve videu, já jsem na to docela zvědavý, protože nevím, co se stalo, já mám ultinu na cooldown. Za jednu. No, já vím, tebe podle mě nějak vyhodil. Mám, že jsem tam prečí, jakoby ty ultiny na Brenda, ještě jsem se tam já postavoval k němu. Já vím, že jsem se flashoval na toho, že jo. Drag. Na něho drag. A nebyl tam to, tak jsem musel, že ho Jarvis dávat. Ale jako dobrý, pokračuju zase. No a tady tím fakt jako smartka bych tady na to nepotřeboval úplně. Mám si to. Ne, to je Martine, pušem úplně zbytečně. Ne. Sorry. Oni si pak, že jo, mají creepky v pohodě u turety, čum. Oni přicházejí o creepky, nehorázně. No na creepky je drtíme. Drtí spíš. Pojď sem. Já nemám ulti. Nechybí někdo? Co? Hej! Pojď! Co? Pojď. Já byl bez many. Farmy se, jo? To dáš, když ti tam přijde. Dokážeš ho zabít? Brant. Jo, jo, ty jsi šel back. Tyme, back. Já vím. Jen se toho seká, jak to natáčím.
to nenatáčím, na případě. To je pohoda. Hej Honco, nevíme, jak jdou na tebe. Jdou na tebe. No. Vy říkaj něco o hitování kví. Já se tím dohýlu, víš? No. Ah, promiň. Co nejdeš, už mě jak stačí. Ale abacha, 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 jestli vás odcházejí, tak by to mohlo bolet. A mám susu. Jděte si bachara. Buď to, radši to bekněte a kupte si vardu, jako je zbyt. Pohoda. Tady je ten bukol. A pojďte mi někde k game, si vole. My, pozor na to, no tak tam běž, klidně, no. To má. A má. Pojď do něj. Viděl mě. Hej, co se... Co se se Brent, dobrý. Brent, kde? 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 Tak to dáš, jo? Jsi tam lítnout na Brenda? Master! Kenan. Na Kenan se mě líbí víc než ten Fizz. Ten blbeček tady si musel recallnout. To je úžasný, my jsme si dali double kill a hlavně je, že blbeček si musel recallnout, ty vole. My si dali double kill a máme skoro půl HP na push, jako, nebo jako na creeping. Ne, že jak mi jsem prostě Martin šel gang, on to viděl na vardě. A tak jak se polekal. Martě, 7 creepů máš víc než Brent. Já mám 74 a Brent má 27, ale jako Jarvis má 32, to musím uznat. Pušněte si, no. Bastard! Hej, pojďte mi pomoct. Dobrý, back, back, back. Tam to dále, já myslím. Já jdu back, ale ne, vypadni, teď to nemá cenu, žádnou. Jo, je zkusím na topu. Já se budu farmit, Martine. Je to k hovnu. Jsi to posere, dostaneš ode mě pěst. A možná šli draka, já jdu pek a jdu tam dát vardu. Postavím Aegise? Já mám o jednoho creepka víc než Wukong. Já to mi fakt strašně pomohlo, Mikey, jak tam šel nahoru. Ty vole, prostě jen si šel a on ty viděl na vardě. Já myslím, že tenhle ten tým je mnoho lepší, než jsme chodili, když jsem svítil v děsně riskantní. Martine, pozor, nemám ulti, nemám ulti. Mám susu, mám susu. Jak se bych hladit, ty vole? Hej, buď já, mám ulti. Pozor. Hej. Brenda, jo, když to. Já mám 2000 goldů, tak nevím, co si mám koupit. To pekni, nebo si, já tuhle farmu si vyfarbím já, tak vypadni. Hlavně jdou možná mě a jdou možná draka. No, tak vypadni. Si barbuj draka. Spalo. Jako vím, že neprošli za vardu. Tak pojď Vuka. Vukoviče, nevidí mě. Já jsem si koupil HPčka, takže jako vydržím už v pohodě. Teďka až si to hodil. Tak až vzal. Tady se dva pozor lidi, hele. Ty krávka. Blbě. Nechoď tam tudy, ty vole. Máš se dva, jo, bacha. Já akorát budu farmit za toho Kenena a pak je vždycky vyndáme spolu, Martine. No, ne ten debil, krásně. To tam ženu byla tady, máme Brenda, jo. Pozor, já nemůžu u creepu dávat ulti, no pak nedává těm. Jo, ten zároveň. Hej, Brent. Vidím. Ale ne. A ty jsi na topu. Jak to Steelerská sekera, lol. Fakt se těš, až tohle uvidíš v zále. Hej. Páčku cí, já jsem si to nehorázně potahal. Takový skillerský ples jste neviděli. Hej.
Já jsem to, já jsem nestihl tu sekeru. No ale viděl jsem tu sekeru, jak tam letěl, Honzo. Tak jasně, že jo. Pojď ho, pojď ho. Ty vole! Kámo! A co se to, jo? Jo, on toto. Co se to, on tam může jít ten, ten jasně se radši. Vypadej. No vypadně, že tam jde, není blbej. Odsádeme ho, nedá. Jdete na to, pojďte draka, pojďte draka. Já jdu back, ale já mám 1600, já si koupím. Ne, pojď draka teďka, no, pak, tak jo. Draka. No můžem pušnout Honzou z tajdu, úplně v pohodě. Jsou dva u tý turety, oni si myslí, že tam furt jsme. A ne, my se pušnem s tím vukem. Ty vole, nepušnem to, kámo, backuj. Draka, teďka, jo. Tak. Počkej, sfarmíme ty creepy, jak my jsme vidět, jo. Tak teď. To je hezká hra, 105 creepů. Tak. Ja, mě žluje to ještě. Víš, proč máš 105 creepů? Že umím farmit? Ne, protože mají dímarot. No to nech mě. No to hovno. To je hodnej, viď? Tak určitě. Já mám teďka Relaje a ten... Needless je large ten rod, takže... Já je standard cruiser na let, si to koupím a pak asi. Jako sice Kena nemá nějaký super IP rate, ale... Burz budu mít hroznej a zatím je 9 nuklů. Co? Vidíš moje auto, tak ta síla, co? Tak si pojď pro tohle blbečka. Pojď, no, nej to vadlí. Mě k něčemu, nech žádná volá. Jo, já už... Tak ho, natáhněte ho dolů k tomu buši a já už jdu. I'm dancing. Jej, sekera, sekerka, stýlerská no, sekerka, jde. Kámo. No, už jsi, já jdu farmit. No, ještě mám, ale to ne. Oh je, já jsem skiller. Tak jako abych si ho normálně vzal, ale vzhledem k tomu, že je mě k ničemu. Ale bacha, oni tam můžou pejt někde. Pojď tam můžou pejt. Ej vás bych chtěl. Ale nepočkej. To je dobrý. No tak jako není to dobrý, boj, jde si dát kill, ale... Jako s ním by to flashnul. Ty vám tak... Ne, je to dobrý, ty vám vejsnul flash, ten kill bychom si nedali prematně, vyběk moc brzo, abych ho nespít. Zále, jak to jde na botu? Že tam přijde ten debil, jo? Tak bacha. Jo, to jsi lukom. Ale ještě jsem ho sežral na ječkem. Jo? Jo. Ale to je ono, to jedno, on si doběhne na vejzu. Jako jedno, no, ale dostal 340. A dej možná dostanu klepáč. Hej, pojďte nějak, hlavně ať vás nevyfokuju, jsou solo, já jako mě to ne... No ale pchať, teď po tobě nevyskočí, teď by byla škoda, nebo se to otočí jak v tý hře s tím Dariem, ty vole. Si vyndali. Nebo s tím Mortem, nebo to bylo. Já mám postavu, nebo je, jo? Martine, no. Hele, pořád jste náchtěl. Jako... Bacha na Wukonga. Hej, jde vám tam Wukong. Wukong je tamhle. Pozor, Wukong, pozor, Wukong, Martine. Ne, já jsem to říkal, když nejšel by byl tady. Ne, spíš on se vygangnul toho Wukonga, ne? Já sám. Když na sobě má exhaust, jsi slepej Honzo nebo blbej? Když má na sobě exhaust, vole, tak... Tak ho vidím? No. No když zmizí. Já jsem ho vůbec neviděl. Ne, já jsem na něj dal exhaust, ale já jsem ho vůbec neviděl. Martine, ten, to co tam to stál. Wukong. No, jak se už... Tady. Prosím tě, ten co tam stál. Je, nemůže se ti vysvětšit. Ty vole. Kámo, ten se tě tak trolí a Martin to vystýluje. Jas. Sutkni.
Tak jako div se, že jo, když jsem stejně rychle výzkrat, jako jo. On a on má. Ale pro příští naučení, jo. Když má na sobě exos, tak to není klon. Tak furt žije a... To... Ne, ale já jsem ho vůbec neviděl, on steel tool, bo. On se spolu šel. Tak je steel tool, on má exos. Ale chápe, že já jsem na něj hodil exhaust a na to prostě nebyl ten exhaust, já to vím, že exhaust na něm ne na klonovi. Ale on prostě se stilknul, zaběh do křoví, já jsem nevěděl kam běží, já jsem běžel na druhou stranu logicky. A pak se až k tobě objevil na vardě a teď si tady hraješ chytrýho, protože to viděl na tu vardě. Do sebe, oči, do sebe. Já jsem viděl, jak tam jebe. Martine, nehraj jak si na chytrýho. Jak čekám? Hubu. Já vám to ukážu v tom replay, už se na to těším, tjo, protože se na to přesně koukám. Tak jo, si to replay děláme pro sebe. No, teda už je čas, abych dostal nějaký killy, ale 0-0-2, protože jsou dobu jenom farmím a vždycky... Tak to máš, no, protože si farmíš. Protože tady jsou dobu jen farmím, nebo ty tak. To máš víc kryptů, protože se farmím. No, jasně, farmím, vždycky všechny vyrubu na tři prostě zavdám nejvíc damage, ty vole, pak tam přiběhne nějaký majský a stíle mi to kvěčkem. Když bych to v pohodě tou akcou dal. Jedním shurikenem. No to já... Jedním no to já taky šimpím tím. Osuma blizy bavr! Nejsem jak godlike. Já tu dám draka. Nejde bych ti nevěděl. Suicide master! Ale ty nám to ještě posledíš to ranket, nevermání hra. Myslí na to, že mají revive. Jo, na to bacha, ale... Tyba, ty jsi mě teď tečnou. Má pro vás nějaký smysl spell? Fukonk! Chcete spell vám? Cože? No, nám je to na hovno. Chcete někdo... Honzo? Honzo, tady. Jdu. Ej, tak makejte ještě... Máš pravdu, on co ještě můžem prohrát. On ten Wukong má 137 creep kill. A Bren má 59 už. A Jarvis 92, oni se nafítili, jo. Wukong jako by si farmí, no, ale ten Brand bude využívat celou hru. Bren. Martine, co to děláš, ty vole? Tak běž, Brenda. Brenda? Jo, no. Je tam speednout, že nám ještě. Nebo taky ne. Protože to je rychle, jo. Pojďte, pušuj. Jo, pušujte, v pohodě. Já stejně bych vám na pušovnost nepomohl. Jo, no. Ale on je to fakt chtý, protože tím... ...to píči. Pomoc! Rozhodně, no vidíme, jak se vyndáváte. Pane, jmoce. Už jsem je chtěl oba, ty ven. Ty mole, tebe nevaj! Já dobrý, zabiju mě, ne tebe, tak. To možná ještě pro sere. Ten revive, to mě byl ser. Ty dělali celou dobu takhle. No ale tuhle tu tu jednu ji necháme, no. Kurňa, jsem měl zůstat. Nám nespěl nic jiného. Nehodí, no už to neudělaj, tak se modlete, že neví, nevaj prezde. Teď má 10 minut cooldown. Pořád máme víc tušlo než oni. A máme dva draky. Ty vole. Jo, na farmena tě musíme přitlačit. A já jak na ní nejsem zvyklý, jo, tak prostě jsem ji vůbec... Já taky na zemí, že si zapomínám. Největší směrné, abych si je vyndal, že jo, kvůli tomu. A tak jdem všichni dohromady a už final tak, push konečně. Jo, to chudíka.
No, po té turetu. Jenom za 6 vteřin tam bude. Tady už jsme hitovali tu turetu, že jo? Mhm. 65, jo, na creepy vedem jako ještě od nějakých 70. Ale prostě brand a pak hned bukon. Jo. Ne, Martine! Dáte? Tak, ať. No, co? Kurva, ty jsi největší suicider, který ho znám. Ne, ty kurva, to přežil? Arivač, jo. No, píči, Martine, já říkám. Hej, tak jsem myslel, že ho použili všichni tři, do prdele. To je píčovina prostě, úplně. A ti vyjebli dva, chápeš to? Že? Mají už, to byl poslední revive, já myslím, že použili revive všichni tři. To je jedno, ten revive stejně za chlup. Oni to ještě můžou otočit, tyjo. Ty prostě pod turetou sereš na všechno a jdeš do nich. Dobrý, ale dali jsme dva killy. A kdyby neměli revive... Ale s tím mu to zkoušit, vole, dva killy jsem na hovno úplně. Kdyby neměli revive, tak jsme dali dva killy za ten. Za jeden. Prostě teďko všichni dohromady. Martina. A žádný suicide pod tavrou. To na tom bylo kurva suicide, to bylo nejvíc killerský, ty vole, když jsi tam šel měl si čtvrtku na hleče. Já jsem si musel kvůli tobě ještě tam jumpovat. Kdyby to byl suicide. A ten Big Wokong chaseoval mě ještě přes tu papi. Kdyby to byl skvělý, tak čapne všechny tři a ne pod turetu. Tak to byl suicide. Top to vypadá mi červenýho, zkusíme. A mě chodíte dohromady, tam už jsi sám, že? To je to skóre normálně. Je to přijel, aby se s námi byl hrávat, že? Jsme si to skóre nahrávali na začátku, jak jsme si vyndávali na té ledně. Že Kenan a Galio je prostě silný tombo, hlavně, že máme hrát. A jsou to dva kasty, který se moc nebavil. Ok, jdem, teď to... Hej, draka, já bych dal draka, než to dáme. Jo, určitě. Pojď to tu retu. Tam jsou. Nejvíc. Jo, tak pak dělaj oni draka. No, nedělaj. Pojďte draka. Nedělaj draka. Jo, my hotový, jo. Řekněte, že to nebyla skillerská ultina, do prdele. Teďko jo, ty vole, tak to nezahrát i před tím. Teď bychom teď to udělali to teď před turetou, tak s kafem všichni zase. To bylo hezký. Vyhrál jo. Viděl jsem, jak jsem si, konečně jsem si poměl na tu zóni, on by mi jinak možná vyjebal ještě. Makej. No. Teď si přečtá damage, co chceš? Od teď si přečtá, jo, tak děkujeme všem za sledování a uvidíme se při dalším zápase. Tak zatím čau. To se neuvidíme!